Paní starostko, hezký dobrý den. Scházíme se opět po čtvrtroce. Vždy, když bylo zastupitelstvo, tak jsme se scházeli, budeme se asi scházet. A vždycky se vás budu ptát na to, nebo jsem se i ptal, co v tom zastupitelstvu až tak nezaznělo. A v tomto duchu se bude i dnešní okénko odbývat. A proto bych se hned zeptal na začátek na takový ten největší kalibr, co otřásl vlastně vedením obce, a tím byl odchod pana druhého místostarostu obce, pana Holáně. V čem vidíte tu příčinu toho jeho odchodu? Já vám přeji hezké odpoledne i našim občanům u televizních obrazovek. Pan Holáň se rozhodl rezignovat právě na post druhého místostarosty. Ten oficiální důvod, který uvedl, bylo jeho velké pracovní nasazení a chtěl se naplno věnovat především svému podnikání. To je určitě zásadní a nejdůležitější. Rozhodně tedy není pravdou to, že bychom nechtěli spolupracovat, jak se někde na vesnici šíří. Máme ostatně uzavřenou i koaliční smlouvu, jak se to po volbách dělává, a z naší strany v každém případě není zájmem na jejím porušování. Pan Holáň od obce obdržel i ze zákona náležející a navíc ještě zvýšené odchodné. Osobně se domnívám, že mu práce související s funkcem místostarosty tak úplně neseděla. Věřím jen, že se bude dále podílet svým hlasem zastupitele na všem, co zastupitelstvo ve svých strategických dokumentech schválilo, včetně pana Holáně, a že tedy nepopře sám sebe a svou dosavadní práci, což je právě v duchu věcí, které prospívají obci ve směru rozvojovém, nikoli v tom opačném. Ten už jsme tu měli dost dlouho. Paní starostko, z řad opozice zazněl návrh, že když odešel pan Holáň, co by druhý místostarosta, že by na tomto zastupitelstvu měl být zvolen další místostarosta, místo něho. Proč k tomu nedošlo? Nakonec koalice jako taková se dohodla a rozhodla, že tuto pozici neobsadíme, že v současné době není opodstatněná a není nutná, co se týká chodu úřadu jako takového. Řekla jsem také, že děláme podstatné změny v chodu úřadu, včetně změn personálních. Činíme tak hlavně proto, že práce podstatně přibylo. To ostatně ví i občané, protože je o všech investičních i neinvestičních projektech pravidelně informujeme. No a aby vše řádně proběhlo, musí se o to také někdo odpovědně starat. Vše jsme naplno rozjeli již v minulém roce. Musím vám říci, že mě proto i zamrzelo, že zastupitelstvo nepodpořilo odměnu pro místostarostu, který má právě projekty a investice na starosti. A že toho měl při neobsazení funkce stavebního technika opravdu hodně a udělal kus dobré práce, o tom nemusíme pochybovat, včetně získání nemalých finančních prostředků v řádech milionů pro obec. Podařilo se mu přesvědčit například stavební firmu v rámci zakázky stavby chodníkového tělesa, aby posečkala s fakturací 7 měsíců, což umožnilo ponechat finanční prostředky na terminovaných vkladech a tím získat pro obec necelých 1,5 milionu korun. To je jen jeden příklad za všechny. Dalšími aktivitami získal pro obecní rozpočet tak necelých 7 milionů korun. Proto si myslím, a nejenom já, že je velká škoda, když tento návrh na mimořádnou odměnu nebyl schválen. 6. Návrh usnesení nebyl přijat. Paní starostko, co vedlo radní nominovat do svých řad, do řad rady obce, právě paní Jánovou? Na to je prostá odpověď. Návrhy byly předneseny dva, a to sice návrh na pana Spurného od opoziční strany a paní Janovou od koaliční strany. Víte, před ustavujícím jednání zastupitelstva uzavřely dvě volební strany, tedy konkrétně ANO a Moravané, koaliční smlouvu. Kde je jasně psáno, že
post v případě rezignace jednoho z našich radních či zastupitelů by měl být nabídnut právě tomu druhému koaličnímu partnerovi. Takže proto a samozřejmě, no a koaliční smlouvy jako takové, jakož i všechny ostatní smlouvy, se prostě mají dodržovat a neporušovat. No a pan Spurný dostatečný počet hlasů nedostal a paní Janová ano, takže chtěla bych jí touto cestou popřát hodně úspěchu v práci a vyjádřit přesvědčení, že její činnost v radě bude pro obec velmi, velmi užitečná. Paní starostko, rada obce se zaobírala, podle toho, co jsem slyšel ze zastupitelstva, i další rekonstrukci kuchyně mateřské školy. O co se vlastně jedná? O jakou mateřskou školu? Jedná se o hlavní budovu mateřské školy na Horním konci, kde opravdu stav kuchyně této mateřské školy je naprosto žalostný. Již v loni jsme při řešení této doslova havarijní situace alespoň zakoupili nový konvektomat a sporák. Sama nechápu, jak se mohlo připustit to, že paní kuchařky vaří velké množství, konkrétně v této době již 75 obědů v naprosto zanedbané kuchyni. Navíc, v současné době se zpracovává projektová dokumentace řešící větší úpravy v této kuchyni. Obec bude muset asi sáhnout, bohužel, do své pokladny a zafinancovat je. Opět je na místě jen postesk, že jsme to mohli mít dříve podpořeno právě nějakým dotačním titulem. Ze zprávy o činnosti rady jsme se dozvěděli, že sdružení obcí pod hlavičkou TV Mikroregiony čítá nyní pouze 3 obce, které chtějí svazek finančně podporovat. Co to znamená pro samotný chod televizního studia a vlastně pro jeho existenci? Prakticky, co se týká televizního studia, chod jako takový zůstává nezměněn. My stále budeme natáčet pro tyto 3 obce, bohužel jich je méně, což se nedivím, protože ta finanční stránka je samozřejmě priorita číslo 1 každého řádného hospodáře jako starosty. Bohužel 3 obce nám odmítly spolupráci právě díky této zvýšené cenové nabídky, která by měla právě reflektovat na zvýšené ceny energií, mzdy těchto zaměstnanců a veškeré náklady, které jsou spojené právě s provozem tohoto televizního studia. A to nemluvím ani o té technice jako takové, která je nutná inovovat, takže ani tyhle náklady tam nejsou započítávány v těchto cenách reportáží pro tyto obce, takže opravdu je to jenom to nezbytné minimum a s tím, že jsou to poskytované služby, které jsou nastavené tak, aby se přiblížily alespoň částečně k rentabilitě právě těchto provozních nákladů. Nemůžeme si dál dovolit dotovat z našeho rozpočtu okolní obce na úkor našich občanů. Na zastupitelstvu jsme se dozvěděli, že byly nabídnuty k pronájmu provozovny u obecního úřadu, teda u zastávky autobusové ve středu obce. Proč? Nejenom tenhle ty provozovny, ale i sauna třeba. Proč k tomu dochází? My jsme prakticky po převzetí úřadu zjistili při seznamování se s jednotlivými dokumenty, že opravdu i tyto nájemní smlouvy jsou zastaralé, jsou nekorespondující se současnými cenami nájmu jako takových v porovnání s ostatními obcemi. Proto rada se usnesla a začala řešit tuto situaci a byl vyvěšen záměr, kdy se přihlásili stávající provozovatelé, což nás mimochodem těší, ale za smluvních podmínek, které odpovídají opravdu současnosti. Určitě vám udělala radost skutečnost, že byl projeven zájem i o restauraci Sněženka, což určitě budou občané kvitovat, že konečně, že by mohla být otevřena ta restaurace, když přijdou návštěvy do obce, není bohužel nějakým způsobem je někam zavést, někde posedět. Máme tu jenom jednu restauračku, teď by možná přibyla i další, která by mohla vyvařovat. Tak jaký z toho máte pocit?
Samozřejmě jsme na začátku, byl vyvěšen pouze záměr, je to na základě poptávky jednoho z provozovatelů. V dnešním dni máme dva zájemce, jsme za to hrozně rádi a samozřejmě i pro naše občany by to byla by to příležitost k setkávání se a právě k té utuženosti té občanské pospolitosti jako takové. Nicméně samozřejmě je vyhlášeno výběrové řízení, takže mohu už říci už teď, že opravdu, že vše se rozhodne až podle dojednaných podmínek a mimo záměr zajištění služby občanům budeme jistě sledovat i širší zájmy, zejména závazek na zajištění stravování žáků naší základní školy. Paní starostko, jak si vysvětlujete žádosti odchodu členů z některých komisí, jako je komise kulturních a sociálních potřeb a potom i z komise životního prostředí? Co se vlastně děje v té obci, že najednou není o tu práci zájem? Já bych to neřekla úplně tak, že by nebyl zájem, spíš je to přirozený vývoj. Po prakticky roční evaluaci jednotlivých právě že nasazení těchto členů a tak dále došlo k vyhodnocení, kde někteří členové buď z osobních důvodů nebo z jakýchkoliv jiných důvodů se rozhodli právě, dá se říct, rezignovat nebo z této funkce vystoupit, opustit ji. Někdo proto má své osobní důvody, časové, pracovní nebo jiné, takže nejde nám jen o to, aby to byly komise jen tak na papíře, ale aby skutečně pracovali. Snažíme se členy komisí motivovat i v podobě symbolických, ale opravdu symbolických odměn. Práce v komisích je časově náročná, představme si jen takovou komisi sociálních a kulturních potřeb, která se spolupodílí na organizaci všech kulturních a společenských akcí, navíc pečuje o naše jubilanty. Takže tohle má naši velkou podporu, neboť je to právě naplnění toho komunitního způsobu života v obci a z komisí často dostáváme i dobré nápady a podněty, které jsou pro nás velmi, velmi důležité a inspirující. Paní starostko, co byste chtěla říct na závěr dnešního okénka, než se zase na čtvrt roku odloučíme? Já bych určitě chtěla poděkovat všem občanům za jejich pozitivní ohlasy, které vidíme, které slyšíme právě od našich občanů, za tu práci, kterou společně vykonáváme. Chci vás ujistit, že z této cesty, kterou jsme nastoupili po volbách v roce 2022, nesejdeme a vážíme si práce všech, kteří v minulosti pro obec vůbec něco udělali. Takže bohužel více nás teprve čeká té práce, takže asi takhle a všem občanům bych určitě chtěla popřát hezké jarní dny.